fanoušky a já vás tam u tohoto druhého videa nebo druhého dílu z naší série nebo z mojí série můj názor na youtubery. Jako druhého youtubera, jak už jste si mohli všimnout, máme Marvexe. Můj názor na Marvexe je takový, že Marvex jako sám o sobě, stejně jako Pedro, je podle mě sympatický už podle toho hlasu, už podle toho, jak se chová k ostatním youtuberům, když spolu natáčej nebo streamujou, no on většinou nestreamuje Marvex, no s Pedrem streamoval. No a taky podle toho vzhledu vypadá sympaticky. Tak, jestli ptáte, co mám tady dole, tak tady to jsem jeden druhé video s Pedrem, co jsem teď před chvíli natáčel. Tak, co bychom řekli k Marvexovým videím? Dělá je zábavná jako Pedro, přidává tam, řekl bych, že i víc vtipů než Pedro, jelikož je mu tekon 17 nebo 18, myslím jedno z toho. Myslím, že 17 teprve je Marvexovi a tak dokáže dělat ty videa vtipnější. Já je tolik vtipné nedělám, já se snažím jako Pedro, jako vím, že říkáte, že možná i kopíruju, což si myslím, že je i z části pravda, ale jako takhle, já mám rád Pedra jako youtubera a tak se snažím být nějak jako on zhruba. No a jelikož jsem jako on moc, tak to můžete brát jako kopír. A jako Marvex moc jakože nejsem. Ale Marvex, ten je taky vlastně dobrý. Je stejně dobrý jako Pedro, možná i lepší, nevím. Já bych řekl, že je stejně dobrý jako Pedro. Protože dává vtipy do videí, jako Trouble in Mineville. To jsem ještě neviděl, to jsou všechny Minecraft minihry, na které já koukám. Teď to jsem ještě neviděl, to žereme kaktusy. Aha, to jsem chtěl. Otvíráme bedny, to jsem viděl kousek jenom. No, to jsou minihry, tady ten nová série Marvexe, ta se mi líbí. Já nevím, jak ty videa se takhle nebudu projíždět a vrhneme se rovnou na seznamy videí. Na stream, na noc, tak to nevím, co je. Upřímně, minihry, na ty koukám od Marvexe hodně, Annihilation už skončil Marvex, Jump League první série, to myslím, že už skončila, nebo ne, nevím. Zajímavosti o Minecraftu, jedno video, to jsem ani neviděl. Mine Team, nevím, jestli jsem viděl, asi taky ne. Minecraft minihry. No. Tak tyko nevím, který z těch miniher jsem viděl, ale já myslím, že jsem viděl obě. Texit jsem neviděl. Let's Graft taky ne. Vlogy asi taky moc ne. Talky ne. A Sony Vegas tutoriály ne. Tady Marvex, koukám, že nemá tolik v tom seznamech videí. Ale tady ty vaše testy a takovýhle, to mě bavilo. Counter-Strike na ten moc nekoukám. Jump League taky ne. Já koukám jenom na to, co mě baví, ale můžu vám samozřejmě kanál Marvex se jenom doporučit, protože má zábavný videa. I natáčí s Gamerem, Kelem, Jirkou. Soutěže taky natáčí, teda viděl jsem zatím jenom jednu nebo dvě nebo kolik. Nevím, jestli jich natáčeli předtím víc. Série z, jo, čekat, tady. Skygrid. Nevím, jestli se Marvex si koukáš na to video, asi ne, protože nejsem tak slavný, proč by se na mě měl koukat, ale když tak, jestli se díváš, tak, nebo jestli díváte někdo vy, kdo máte kontakt na Marvex, tak prosím vás, mu napište, ať obnoví Skygrid sérii. Na to já jsem koukal. To mě hodně bavilo. Nebo nevím, ona ještě spíš neskončila, ale už dlouho z ní nevyšlo video. Jo, tady máte tu vánoční soutěž a tady máte to vyhlášení někde. Hergot, kde to bylo? Tady. Jo, takže Planet Coaster natáčel chvíli Marvex. A takovýhle ty livestreamy. A to všechno, prostě takový zábavný videa, co pobaví lidi. A tady má Marvex i web, jo, to ani nevím. Tak se můžeme podívat i na web. Úvod do série. Zdravím, v následujícím období vás budu zaučovat ohledně sociální sítě YouTube. Společně si projdeme správné začátky. Poradím vám, jak začít, po případě do čeho se vrhnout a naopak čemu se vyvarovat. Poradím vám kvalitně a cenově dostupný HV a SV, který asi hardware a software nebo co, který by se hodil začátkům na YouTube. Poradím vám, v jakém věku je dobré začít a samozřejmě si řekneme něco o fungování reklam na YouTube. Prostě si společně projdeme vše, co by měl správný youtuber splňovat. A jak se stát YouTube, jo, a jak se jako youtuber chovat. Třeba po natočení pár
Ne, omlouvám se. Třeba po přečtení pár článků ode mě se z vás stane úspěšný videomaker. Smajlík. Beta verze webu. Wow, konečně jsem se rozhodl něco dělat s naší webovou stránkou. Protože takhle to dál nešlo. Jelikož mám poměrně málo času, zkusím ho aktualizovat co nejpravidelněji. Zatím je tedy funkční jen FNQ, nevím co to je, stránka, protože jsem se nedostal k ostatním, ale to se podá. OK, Marvexy. Fakue, tady máme. Já tomu říkám fakue, nevím proč. Narodil jsem se 10.12.1999. Tak si to zkus vypočítat. Tady kolik ti je. Ano, 1999, takže je mu 18 Marvexovi, nebo bude. Já jsem to říkal tak nějak. Jak dlouho natáčíš na YouTube? Asi 4-5 let. Tento kanál Marvex 99 mám 2 roky. Čím natáčíš, stříháš, streamuješ? Video natáčím programem FRAVS. K tomu natáčím zvuk programem Audacity a AVS Audio Recorder. Ke streamování používám program OBS MP. Jaký máš mikrofon, sluchátka, myš, Bůh ví, co ještě. Mikrofon mám Behringer C1U. Myš jsem si rozbil, tak používám záložní, kterou zmiňovat nebudu. Sluchátka Razer Kraken pro Neon Blue. Kamera 1 Sony HDR CX190. Kamera 2 SE 5000 plus. Zrcadlovka Canon EOS 700D. Můžu si s tebou zahrát, natočit něco? Ta možnost je tu jen malá. Většinou přijdu ze školy dost pozdě, takže stíhám akorát na to čas stříhat video na následující den. Proto musí odpověď znít ne. Viděl jsem tě tam a tady a tamhle. Byl jsi to ty? Nemám tušení. Furt někde lítám. Jak se jmenuješ ve skutečnosti? Marek H. Na příjmení musíš přijít sám. Já ho nezveřejňuji, ale většina lidí, co mě sleduje, ho zná. Ano, já ho znám. Ale nevím, jestli bych si Marvex úplně přál, abych ho prozradil, když ono bylo vidět už v několika videích. Kde bydlíš? Sluneční soustava, planeta Země, Evropa, Česká republika, Jižní Morava, Znojmo. Doufám, že vám to Marvex upřesnil. Máš přítelkyni? Mám, ale ve videu ji ukazovat nehodlám. Chápeme všichni Marvexe, soukromí. Kdy bude další video? Až natočím, se stříhám, vyrenderuju a uploadnu, ale většinou se snažím vydávat každý den. Kdy bude ke stažení tvůj RetroSpec? Je dostupný v popisku nejnovějších Minecraftích miniher. Tak tady bylo prostě všechny otázky a odpovědi jsem vám přečet. A moje banda, co to? V této sekci se dozvíte, co všechno stojí za mým kanálem a díky čemu náš kanál vypadá tak, jak vypadá. Miniatury, mety, banner, Vaxpon a to je tak nějak všechno. Partneři ještě se můžeme podívat. A to je nic, tady zatím Marvex nemá. A o mě? Ahoj, koukám, že ses o mě rozhodl. Koukám, že ses o mě něco rozhodl dovědět. Je mi 16 let a v současnosti jsem student na střední škole na oboru informační technologie. K tvorbě videí jsem se dostal asi 5 let zpátky. Tehdy, když mi bylo 11 let. Videa v té době byla bez mikrofonu a celkově bez nápadu. Haha. V roku 2013 jsem založil kanál Marvex 99, kde jsem točil již s mikrofonem a snažil jsem se bavit lidi. Mým největším vzorem býval vždycky Krafák. Kterého jsem z naději, ne, omlouvám se, s nadšením sledoval, snad furt a teď se rád dívám na jeho streamy. Doplním celé brzy. Takže teď jsem se dozvěděl něco o Marvexovi. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Pokud chcete dát odběr Marvexovi, můžete. Já vám tady tu stránku dám do popisku videa. Stejně tak jako tady ten odkaz na Marvexův kanál, ale ono je to úplně jednoduchý. Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo. Už to nebudu okecávat. Marvex má 252 tisíc. Možná, že by se zasloužil 253. Nebo možná určitě. Tak jo, já se vám zbudu těšit u příštího videa. Asi z této série, nebo možná z Lumber Tycoonu. Asi budu muset vydat video, myslím, že mám jedno předtočené. A opravdu už to bude všechno. A zatím se mějte krásně. Ahoj.
Dámy.